Takže já svítám u dalšího videa a my si dneska opět zahrajeme sérii Můj hráč. Takže jelikož po dlouhé době dělám opět video z kariéry Můj hráč, nevím, co jsme posledně dělali, tím pádem se na mě nezlobte a nehejtujte mě, já jsem to totiž jenom zapomněl. Tady už ovšem zápas s Tottenhamem a na White Hart Lane. Přestoupili jsme tady do Chelsea, což si ještě pamatuju. A jelikož mám blbej mikrofon, nebo vlastně ten můj jakože hlavní nahrávací se pochromal, blbne. Takže teďka budu zase nahrávat tímhletím, který není až tak dobrý a není až tak kvalitní, ale co se dá dělat, já si řekl, že zase udělám video. A tady další šance ve 34. minuta, Torres v šanci, na vápně levačkou vystřel, všem míčal vedle, takže nám skončil první poločas 0-0, White Hart Lane, nádherný stadion, mně se dost líbí teda, abych řekl pravdu, takovej útulnej. Druhý poločas, 55. minuta, velká příležitost Tottenhamu, kdy tady odebral míč jeden z našich obránců, ale z rohu přišla šance, kdy Eriksen centroval do vápna a tady hlavička těsně vedle, Blackman nejistý zákrok a Ivanovič odkopnul míč naštěstí pryč. To bylo velký štěstí. Další šance, tentokrát tady naše, když jsem centroval a Hazard zkoušel nůžky, ovšem Gomez, tuším, že chytá, i jo, Tottenhamu Gomez to dobře chytil. 85. minuta je další příležitost, ovšem Tottenhamu centr a tady opět už lepší zákrok Blackmana, který dobře teďka podržel, docela těžká hlavička a nám teda skončil zápas se Spurs 0-0, hodnocení 6,8, nic moc, ale co se dá dělat. Další zápas byl s mým bývalým klubem Evertonem, tentokrát na Stamford Bridge. Jedinýho hráče z Everton jsem se obával a to byl Mitroglou, který ve skutečnosti válí v Olympiakusu s Javierem Saviolou. Ale teď už se dáme do zápasu. 13. minuta, už první šance a já tuším, že gólová, kdy Dembaba využil mýho centru a využil svý vejškový převahy a využil svých hlavičkových skillů a ve 14. minutě střelil gól. My jsme teda vedli nad bývalým klubem Evertonem 1-0, Everton je tuším, že z Liverpoolu. A další šance, tady tentokrát moje, kdy Joel v pohodě míč slomil, to byla 45. minuta, taková lehčí střela. První poločas teda skončil za stavu 1-0 pro nás a my jsme teda vyhrávali. Když šel Mitroglou, obávaný útočník Barclays Premier League, a 52. minuta je další příležitost, kdy mi tady šlohnul míč Hazard, ale Joel to dobře vyrazil tu střelu. A tady další příležitost, tentokrát to byl tuším, že Shirley nebo někdo takovej, vystřelil po mým nádherným dlouhým balonu, to si musím pochválit. A tady další příležitost, tentokrát Ramirez z voleje. Joel ale neměl žádnou práci. Tady další šance, ale to už gólová situace, kdy Hazard využil podskopnutí, ne, podskopnutí, ty vole, co to je za blábol? Podskočení míče a dobře, ten míč usadil, no měl vlastně víceméně prázdnou bránu, ale byl v záklonu. Takže to nebylo až tak lehký. 2-0 a 71. minuta jsem dostal druhou žlutou kartu, tím pádem jsem šel do sprch předčasně, protože jsem dostal červenou tím pádem a zápas nakonec Chelsea vyhrála. Asi zbytečná žlutá karta, ale je to prostě můj herní styl. No co, Eto přišel místo potom na hřiště, místo Dembaby, nebo místo Ba, a splnil jsem všechny cíle. Zápas se Sunderlandem jsem neodehrál, ale Blues vyhráli 2-1.
Následný zápas s United jsem taky neodehrál, to už prohráli 2-1, ale zápas s West Ham United jsem už hrál. A tady vlastně West Ham, kde hrál i Frank Lampard, v současnosti tam hrál Joe Cole, Forest Park Stadium ve West Hamu. West Ham si pletu docela se Aston Villou, nevím proč, ale to je jedno. My se dáme do zápasu, Tomáš Kalas opět na pravý obraně, což mě strašně těší, že hraje pravidelně. A 29. minuta, první příležitost, tentokrát ale West Hamu, kdy tady Blackman musel posunout míč dál. Dobře to ale udělal, to byla jediná příležitost vlastně prvního poločasu. A docela důležitá, my jsme šli do druhého poločasu. A 47. minuta příležitost, opět West Hamu centr zase. A tady tentokrát Blackman do koše jenom v klidu slumil míč. Tady gólová situace. A to můj nádherný gól levačkou z voleje, můj první gól z voleje. 67. minuta, nádherný balón jsem dostal od Shirleho, to byl to Shirle, myslím. Nebo to nebyl Shirle, nevím. Byly to červený kopačky, to vím jediný. Ale tady, to si musím pochválit, dobře jsem to trefil. A ještě můj slabší nohou, takže jsme vedli 1-0. A 72. minuta, nebo 3. minuta je další příležitost a tentokrát Samuel Eto, který přišel na hřiště a dal góla. Už útočník ve věku, ale dokáže ještě se dostat do šancí a je to takový bojovník. Další příležitost tentokrát West Hamu, tady opět Blackman nejistý, ale dobře podržel tým, to musím říct zas. West Ham další šance, důležitá tady střela a Blackman jenom před sebe vyrážel, obránci to odkopli. Zápas skončil teda 2-0 výhrou pro Blues z Londýna, teda pro Chelsea pro nás. Hodnocení 9,4, spokojenost, dobrý zápas ode mě si myslím. Zápas s tímto Barnsley, to jsem neodehrál, Chelsea vyhrál jenom 2-1 těsně a další zápas Norwich City. Vlastně mezi těmi zápasy chodily různé nabídky na hostování, jelikož já jsem byl na listině hráčů, kteří můžou na hostování, protože jsem chtěl zkusit zahraničí. Ale nic mě tak jako nezajímalo a vlastně chtěl jsem pryč z Anglie zkusit. Ale tady už 4. minuta, první gólová situace, kdy po nádherné přihrávce Dembaby, nemůžu to říkám dobře Dembaby, musím říct po přihrávce by. Prostě Dembaba mě vyslal nádhernou přihrávkou na bránu a já jsem toho využil technickou střelou k tyčce. Rudias neměl moc šance. Další příležitost je tady, tuším Kevin De Bruyne, to je střela levačkou, ale skvělý zákrok Rudyho, který myslím, že působí i v anglické reprezentaci jako třetí golman, nebo druhej. No možná i třetí. Tady z rohu přišla další příležitost a to tady, kdy tuším, kdo to byl, Hazard, to asi ne, ale někdo hlavičkoval vedle. 42. minuta nebo první minuta je další příležitost. Tentokrát Shirle, ale střela byla zblokovaná a Rudy se potom v klidu proto došel. Další příležitost tady, tentokrát Dembaba střílel z těžké pozice v záklonu, těsně vedle, ta střela šla, ale nevadí. My jsme teda po poločase vedli 1-0, po mém gólu už ze 4. minuty. Norwich teda byla potom taková stažená a nic moc nehrála. My jsme toho se snažili využít, ale ne střelit gól. Další příležitost je tady Shirle, který střílel a opět skvělý zákrok Rudyho, který Norwich City držel. A tady další příležitost v 90. minutě po mém vystřídání, ovšem zase skvělý zákrok Rudyho. My jsme teda vyhráli těsně 1-0 po tom mém gólu, hodnocení 7,9, docela dobrý. A dali jsme se teda dál v sezóně. Zápas s Arsenalem neodehrál jsem, vyhráli jsme 2-1 teda. Teda 2-0, já jsem opět splnil všechny cíle a tady ta sezóna teďka v Chelsea
běží rychle, protože vlastně já jsem nejsem stabilní člen základní sestavy, tím pádem mě hodně střídá. A to je teda k dnešnímu dílu všechno, já doufám, že se vám líbil. Snad ten mikrofon nebude až tak špatný, takže já vám děkuji za shlédnutí, mějte se a u příštího dílu zdarec.